Bravo 6, second platoon is moving to rendezvous near your location. What's your status? Over. We can't take that building without some air support! Roger that. They're on the way. Mayday, Mayday. This is Hammer 6-4. We are going down. I repeat, we are going down 2 miles south of Waypoint 5. Co se tady pro boha stalo? Vezmu tě sebou. Ty je v New Yorku, příteli. Co se tu kurva stalo? Aspoň, že přestalo sněžit. Zatrápená zima. Tady je zima. Neboj se, bude tady teplejc. Teda snad, pokud to bude hořet. Hele, a odkud jsi vlastně přiletěl? Z dovolený. Hele, a ty jsi tam letěl s rodinou? Ne, rodina byla tady v New Yorku. Já jsem se vracel z dovolený sám a cestou jsem si říkal, proč se celý týden neozvali. Teď už znám důvod. A ty vážně nevíš, proč je tady taková zima? Ne. Hele, asi si budu lehnout, mohl bys mi to když tak vysvětlit ráno, kdyby ses nezlobil? V pohodě. Chceš kabát? No, tak asi na tu noc, jo. Něco tady mám. Je to sice starší, ale poslouží. Děkuju moc. Lení tady do té postele. Jo, dobře. Tak dobrou. Dobrou. Vstávat. Dobré ráno. Tady máš rybu. Dneska ráno jsem ji ulovil. Děkuju. Můžu zase přisednout? Ano, samozřejmě. Tak. Chceš teda dozvědět, co se tady stalo? No, rád bych. Takže stalo se to takhle. Spousta splodin a plynů, které produkují továrny, ničí naší atmosféru. A právě nad New Yorkem se utvořila taková tržna v atmosféře, díky níž nefunguje elektřina, je tady strašná zima, furt sněží a prostě asi skoro celá populace New Yorku buď odešla, nebo zemřela. Nová oběť. Hele, máš ještě jednu rybu? Bohužel ne, víš, jídlo je teďka hodně vzácný. Tak počkat, tak v letadle, letěl jsem v první třídě, bylo tam mnoho jídla. Nezajdeme tam? Dobře, jenom jsem mu lopatu, bude tam určitě hodně sněhu. Jo, tak jo, já se ještě chvíli ohřeju. Jo, já jsem připravený, můžeme jít. Tak jo, jdeme. Ach jo, a jak dlouho už tady ta zima trvá? Asi tak 5 měsíců. Když jsme slyšeli obrovský rámus a vrčení aut a tak různě. Aha. Ale kde jsi vzala ta sanitka? Asi muselo odpadnout trochu sněhu, včera jsme ji neviděli. To je pravda. Podívám se dovnitř. Moc toho nevidím. No, tady vevnitř. O můj bože, lepka! Fuj! Fuj. Nechci vědět, co je pod tím sněhem. Vypadá to ale vyrabovaně, ty dveře otevřený do kořána. Podívám se do té truhly. Hele, i balgin a pinceta. Tak to vem, možná se to bude hodit. Tak, vyrážíme k tomu letadlu. Dobře. Tímhle směrem? Mhm. Tak jdeme. Ale, nějaká místnost. Ježiš, tady je sněhu. Jo. Strašná zima všude. Ještě jsem si vzal lopatu.
Tam bychom neměli chodit. Oh my god. A už to nepropadne. Tak jo, tudy. Dobře. To pálí. Ta zima. Jsme tady. Super. Ještě si za tu dobu, za těch 5 měsíců nebyl nachlazený? No vidíš, já mám vousy a ty mě chrání před tou zimou. Aspoň teda můj krk. Tady je zima. Pozor, ať se o něco neporaníš, je tady hodně nástrah. Neboj se. Kolik myslíš, že je tak stupňů? Nevím, tak 20 pod nulou. Možná i víc. To asi rozhodně. Palí mě hrozně oči a nos. Přeskočíš to? Jo. Jak dlouho jsi vlastně byl na dovolený? 1 týden. Jdeš? Jo. Nech mě jenom vzpomenout, kde tak je jídlo. Zkusme jít tudy. Fuj. Co se to... Ty vole. Hlavně pozor, ať tady někde nezahučíš. Dobrý. A tady hodně opatrně. Co se tady stalo? To nevím, ale rozhodně to vypadá dost hnusně. Snaž se co nejméně do toho šlapat. Přesně tak, nesmím udělat stopy. Nějaká truhla. Možná v ní bude jídlo. Otevři ji. Podívej. Nějaký brambory a jeden koláč. Stačí to? No tak uneseš to? Jo. Když tak mi něco hoď. V pohodě. Někdo rozsvítil světla? O můj bože, co se stalo? Nesvítilo to předtím, nemám pravdu? Ne, nesvítilo. Pamatuju si to. Podíváme se do pilotní kabiny, možná, že tam někdo je. A chce nám tak oznámit, že potřebuje pomoc. Rychle. Snaž se nedotýkat té krve. Aby jsme po sobě nezanechávali stopy. Kudy? Nevím, zkusíme to nahoru. Jo. Fuj. To hajzlu. Co se to stalo? To nevím, ale je to docela dost hnusný. Koukni dolů. Počkat. Zpátky do toho letadla, tam se svítí. Co to je? To nevím. Třeba tam jsou přeživší. Myslíš, že je moudré za nima chodit? Nevím. Jde o to, jaký přeživší to jsou. Jestli to jsou lidi, kteří nemají jídlo, nic, tak by nebylo moudré za nima chodit. Měli bychom tady přespat. To máš asi pravdu. Udělám oheň. Tak Vzal jsem si sebou větev a zapalovač. Zase sněží. Jo, snad to bude hořet dlouho. A neuvidí nás ty ostatní? Uvidí, ale slabě. Budou si myslet, že tady svítí nějaké světlo, tady třeba dejme tomu. Jo. Poplašňák nebo něco takového. Tak já si jdu asi len. Hele, nějaké zavazadlo. Ukáž, podívám se do něj. Tak jo. Další jídlo. Brambory, nějaká zelenina a ryby. Tak asi se najíme až ráno, ne? Jo. Zatím to vemu k sobě do batěhu. Tak jo. Já si zatím lehnu. Spí, já budu hlídat. Jo. Zabij ho. Zabij ho, dokud můžeš. Ne, nemůžu ho zabít. Je to člověk stejně jako já. Je to pro tebe zbytečná zátěž. Přiživuje se na to. Zabij ho.
Nech mě bejt! Vypadni z mý hlavy! Probuď se, prosím, probuď se. Co je? On už je ráno. Asi si měl tu hlídku dlouhou. Jo. Budem to prohlídnout tam, kde jsme včera zahlédli to světlo? Dobře. Tak jo, bacha na nohy. Jak myslíš, že tak dlouho tady žijou? To nevím, ale rozhodně musí mít omezený zásoby. Počkej, já jenom půjdeme tam přátelsky, nebo? Dobře, šel bych tam s nabídkou jídla, to bude asi nejspíš nejlepší. Tak asi nech mluvit mě, jo? OK, já připravím jídlo. Nikdo tu není. Oh. Co to? Fuj! Kurňa! Fuj. Chci vysvětlení, co tohle do prdele je. To nevím, ale rozhodně... Vypadá to, že tady je někdo, kdo se snaží hodně přežít. Oko za oko, zub za zub. Si tak. Mám tuhle truhlu prohledat já? Dobře, já se ještě pohlídnu po okolí. Tak jo. Máme tu pilotní bundu, nějaký kabát, helmu pilota, potom tu máme nějakou dýku, 3 bochníky chleba, vypadají celkem čerstvé, a nějaký nástroj na amputaci. Dobře. Takže podle toho, co si našel, tak to nejspíš vypadá tak, že ty piloti z toho letadla se doběhali sem, tady se zabydleli, udělali si oheň, a někdo přišel a zabil je. No, a nebo ty lidi, co tady teď nejsou momentálně, udělali to, co jsme viděli v tom letadle. Jako, že by zabili ty pasažéry? Ano. Dobře, já mu ty věci z té truhly do baťohu. Jo, já se ještě podívám nahoru, co to tady je. Myslíš, že to se mnou nerupne? No. Počkej, budu se podívat. Ale jo, to by mělo vydržet. Tak jo. Lezu hned za tebou. Opatrně, jo. Přece jenom tomu moc nevěřím. Vidíš to křeslo? Oni nás museli asi moci sledovat. Než je někdo zabil. Ale proč by to tady někdo dělal? Podle mě, ty, co tady žijou a ty tady momentálně nejsou, vyvraždili celé to letadlo. To už si říkal, ale... Jaký by měli důvod? No, tak třeba... Já vůbec nevím.